osobní vlak linky S2 zo směru Skalice, který pokračuje směr Ochotnice, Písuské Nové Mesto, Rudina, Prokop, Žilina, Liptovský Mikuláš, pravidelný odchod 13 hodin 21 minut, přijde k nástupišti 1. Osobní vlak linky S2 zo směru Skalité, který pokračuje směr Liptovský Mikuláš. Pravidelný odchod 13 hodin 21 minut, přichází k nástupišti 1.